Právě stojíme na sídlišti Jana Palacha, kde právě probíhají rekonstrukce veřejných prostranství. Celkové náklady na tuto investici jsou zhruba 6 milionů korun a práce by měly být dokončeny do konce června tohoto roku. Prostor dostane konečně novou dlažbu, malé dětské hřiště, nové kontejnery, nové lampy veřejného osvětlení a konečně po 10 letech bude sloužit tak, jak má. Další revitalizace sídlišť budou pokračovat. Projektujeme sídliště Budovatelská, dokončuje se stavební povolení pro sídliště Dukalských hrdinů. Obnova sídliště je jednou z prioritou současné vládní koalice. Doufáme, že vás stavby nebudou moc zatěžovat, že to bude brzo hotové a že se vám to bude všechno líbit.